Dobrý den, dámy a pánové, vás vítám u dalšího videa na náš Let's Play z Dead Spaceu 2. A minule jsme skončili tady, jsme si koupili ten oblek, tenhle ten oblek, a uložili jsme si to. A tentokrát jdem na zpátek a já už vím, co mě tam čeká. To jsem jenom prošel, vím, co mě čeká. Takže se to jde, musel jít na záchod. Ano, vím, co já. Takže už jsem to říkal asi po 50. ale teďko na rychlosti jste také vezmu. A teď, když si v rychlosti vezmu. Čáčko. Oh. Sakra. Kde? Tak můžeš takovou potvoru strašit na... na takovém malém místě, tyhle. Nebo na to, aby to spadlo, jo. V tom případě, jo. Jazyk! Tak. Zmetek jeden, vole. A nevím, když už tady je normální vzduch. The marker you found imprinted your brain with a self-replicating signal. The longer you're awake, the more the signal spreads. It's killing you, Isaac. Tyburn tried to keep it in check with memory suppressive. You said you could fix it, right? Only if you reach me in time. Try and station. Get moving. Takže já nevím, o čem mluvili. Ne. Mám boje. Zásady... no, i stáze, takže... mohlo být jasný. Já vím, co mě tady čekalo, takže pohodě. Mimochodem, už vím, co znamenají ty elektrické uzly, tamhle ty nodes. Já na to úplně zapomněl, ale vím, co to je. Je to takový, že se na to můžeme vylepšovat. Buď zdraví, zbraně, nebo takový dlouho prostě. Kurva. Ne, to se mi nelíbí. Čusičovko. Je to, se mi nelíbí. A když se mi nelíbí tohle, tak to budu... to v... dalších fázích budu úplně na sračky. Tady nic nebude, to vím. To bylo na začátku, v prvním partu. Jenom ve výtahu jednou. Tam bude a já. Chapter 2. Tak. Tady, jo, tady to je to, o čem jsem mluvil. Jestli za to můžeme jakoby vylepšovat. Teďka se to ukáže, jenom tady. Zkusím něco koupit. Sky mám. Tak jsem vždycky koupil lékárničky. 11.9. No, lákavá nabídka, ale já to beru. 1000, takže už nemáme nic a já zkusím něco prodat. Tohle. Sell. A... čas. Počkejte, já se podívám, jak funguje ta druhá zbraň. První. Jo, tak to si nechám. A já nemám náboje, do prdele. 4 náboje, Snad tam bude. Snad tam budou, měli by tam být. Nejsou. Tak tato zbraň bude přístupná jako... jeho náboje budou přístupný až k... v pozdějších fázích. Zatím budu používat tuhletu. A dám se vylepšit. Vidíte, že si můžeme vylepšit také, co chcem.
A já si asi vylepším plazma. Kapacita. Damage. A teďkon si vylepším životy. AP. A to všechno. Takže se máme. Vidíte, životy máme o jeden větší. O jeden takový ten štos. Nebo co to je? Nebo řekom štos. Máme už 12 nebo co to vyjde. Což je, se hodí. Ne, to ještě není ono, doufám. Mě tohle by mě bavilo. Běž, Isaacu, běž! Tak. Překvapil jsem se, nele. A save point. Tak. A minule, za minulý pár se vám omlouvám, že byl krátkej, ale taky, že tam mluvili lidi a já už natáčím. Jo, to je 7 minut, nebo kolik, to je málo ještě. Proč je tady stáze? Tak. Tak. Oh. Ještě větší oh, jak to je dřív, ty vole. Mimochodem, docela dost lidí se mě ptalo, co, proč furt ta žena, nebo jak se jmenuje, teda Nicole, proč furt říká make us whole. Jo, to je tohleto. To make us whole znamená sjednot nás, jako ten marker a Isaaca. Ale kamer nám bude. Co to je? Tyva, to jsem úplně zapomněl, tuhle část. Ty vole. On žije. Kurva. Kam jsme vzali? Tady pomůžou její matce, ta už je mrtvá, ty vole. Já strašně nekoukám. Tam. Že nebyla ta jejich matka. Je to pěkně do toho máčí. Takže já se na to seru. Protože moje srdíčko to asi neunese. A hodně lidí se mě taky ptalo na Skypeu, proč říkám, protože jsem v prvním partu řekl z Dead Space 2,
A když už je trojka, tak... Proč říkám, tak je výrazně despis dvojka. Nevím, tento. Takže je to podle mě úžasná hra. Ty vole. Děvka, salak, ty vole. Ty vole, na to se tam najdu, vole. Bojím se jak svině, až uvidím save point, tak na to seru. Nebo save prostě jenom. Ty vole, lag jak prase. A jinak se to nelaguje, ta hra. A nechci kufr! Ani tenhle. Není značkový, tak ho nechci. No, já to čekám, že mi to přidáme ten koš. Ty král. Samozřejmě se bojím, což by se bál každý normální. Protože je to hra, která... You destroyed a marker, Isaac. Tyvin built another one. On the station? Why? It's powerful alien technology. Tyvin wants that power. Get to the trash. It'll take you to the Bikini Coward Planet. Dana? Damn it. Dobře. Já se zapoj... Jo, safe. Ne, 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 ne. Děcko. Nevím, jak dlouho natáčím, ale jsem už to ukončil, protože se bojím. Je po dlouhé době se začal natočit despoje sám o sebe. No. No a to už asi končím, protože... Že dámy a pánové, doufám, že se to video líbilo. Tady také skončíme, jak to děcko tady bude bulet, tak skončíme a začneme. Takže čau.